Sweet Odyssey. Krásná Sweet růžová mapa, hoši. Odyssey. Pa, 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 pa. Klasický custom mod, máme tady šťouchy, jo, mezi náma prostě, aby jsme se mohli tak jako poštuchovat. Jako mezi náma holkama. Tak. Nevím, jestli to jde na hole in one. Jo. To by to chytlo rady na první pokus. Jo. Nice. Do prčic. Chytám je to? Ne? What the fuck? Proč to nechce chytit? Kámo, mě to nechce chytit. Tak bývá občas. Jo, dobrý, dobrý. Jak se do mě naboural Oldo, tak mě to chytlo. Tak je to v klidu. Dobrý. Mhm, vynikající. Ty to máš na 6 rady a to stalo tak dobře. Jo, a to jsem dal dobře, na ještě no. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Dobrý, tak tím mám se v klidu, protože to budu mít na 7, což je jenom jednu za rady. A rozhodně jsem tady tu mapu nezačal dobře, rozhodně ne. Takže... Já mám na 8. Ajajaj. Takže kdo dneska bude ten arcibiskup golfu? Strojvůdce, kámo. Strojvůdce, dneska to je strojvůdce. Takže machine jo, já jsem chtěl říct to stejný, ale nechtěl jsem to říct. Co se děje tady? OK. Tak tady to buď geniálně odpálíš a dáš to na jeden, anebo ne. Když to dám takhle. Nebo to dáš na dva. Ty krásoro, tak to jsem pokazil jako šílený. A nebo to dáš na dva, no. Ty jsi to dal na dva, Aldo? Jo. Jo, to je easy. Easy peasy lemon squeezy, jak aha, se říká. Tak jsem to možná nemusel vůbec dělat tady tím způsobem a dal bych to taky asi na dva. Proč jsme jakoby tady v té žlutý kapalině, která vypadá jako... vypadá moč. Jako... Vypadá to jako, kdyby jsme jeli na močový mapě. Nevíte proč? Já jsem se počural cestou prostě. Aha. OK, ale jsme vyrovnaný, je to v klidu. Jo, takhle. To je za mapu tady. Dobrý, stoj, pojď, stoj. Ne. Ach jo, tak nic. Mohl jsem to dát samozřejmě na... Ne. Tak to jsem... Já jsem to tak promarnil. Jo, Olda taky. Oba dva jsme to promarnili. Já myslím, že všichni tři, ty vole. Všichni tři to dáváme na tři? Jo, ne. Jo. Rady ne. Já to dávám na hodně. Kamo, kde to seš, Rady? Kam ses to dost? Já jsem to netrefil vůbec, jako. Ty jsi přeskočil jamku, ty seš v jiný jamce. Jo, no. Ty seš o jamku vedle. Jejda. Ty jsi to dal na 6? No, tak to se stane občas. Na 6? To se občas stane. Musím se zeptat, jakým způsobem si podařilo trát na 6, ale jako... 13, 14, to je dobrý, teď jenom potřebuji ujet Oldovi. On se vypadá jako hole in one jama. Není to hole in one jama. Ty kráso, dobrý. Je to hole in two jama. Je to hole in two jama, přesně tak. A já jsem to dal na dva, nevím jak jste na tom vy, ale já jsem na to v klidu. To si děláš sran, tak to není možné. Ne, ty jsi to přejel. Jo, a tady odsud se bude dostat blbě, co? Nepříjemný. To je velmi nepříjemný. A Olda to taky přejel. Takže to není hole in two jama. Ne. Tak jo, tak teď se vám každý všem... Každý den není den. Teď se vám prostě jakoby všem ujel. Jsem v klidu. Hole in four. Hole in four je v klidu. Olda je zhruba dva šťouky za mnou. Teďka jsi to zakřik, podle mě, teďka jsi to fakt zakřik. Ne, já jsi to nezakřik. Teď už se nedostanete za celou dobu prostě ani blízko ke mně. Já jsem o tom přesvědčený. Vůbec toho nemám strach. To dobře. Ne. Dobře, možná z toho mám lehký strach. Nemáš strach? Měl bys, kámo. No ne, právě, že mám. Prý. Čau, Oldo. Ne. Jako 4. To znamená, že se Olda o jeden posouvá. Ale pořád jsem před ním. Pořád platí to, co jsem řekl. Aspoň jednu jamku to platilo. Ale já si myslím, že dneska bych mohl skončit aspoň trochu dobře. Mám takovou... Jo, tady to musí dobře vyjít. Já jsem to zakřil.
Ne, já jsem se bál, abych to natajmoval a ve finále za ní nemusel tajmovat, protože jsem to prostě nedal. Tak co, jak to vypadá? Viděl jste to, co se mi stalo? Jo, aha, jo, pěkně se odrazil, no. Honzo, kolik máš? Tři. To je jasná čtyřka. Dej si ještě tři třeba. Ne, to je jasná čtyřka. Já si myslím, že... Ne, to je jasná... Ne. Jasná čtyřka. Tohle jsem bych ti nedopřál, Oldo. Pořád vedu, už dvě jamky platí moje pravda. Dobrá. No tady to je to. Proč úhel odrazu nerovná se úhel dopadu? Tak já jsem levej, kamarád. Na dva. Ty taky? Jo, jasný. Já jsem úplně stejně. No jasný. Ne. Ano. Úplně stejně jsem byl jako ty. Honzo. Ano. Úplně stejně. Radej, můžu se tě zeptat? Mně to nikdy nešlo tady ty jám prostě. Tím tajmováním. Jak jako s tajmováním? Tam ani nic netajmuješ. To je prostě jedna věc, která je před tebou. Prostě, jakoby... No dítě, dí to tajmuješ. To mi nejde. Sorry, no. Nebylo ani tajmování. Ty jsi nebyl tajmování, more, na koho mluvíš? Dávej si pozor. Na tebe, na fucking pohádku. Já jsem... A Olda skipnul jamku. Skipnul, no. Jo, sorry. Ty jsi mě štouchnul? Ne. To já bych to možná mohl dát rovnou tam, co? Rady skipnul taky jamku. Tak to jsem dal moc. Když to dám 2,5 odsud zhruba. Hop. A... Skipnul taky. Jo, všichni jsme ji skipli. Co tady děláte? Co tady děláš ty? Pojď. Tak co? Prčic na 5. Ono, na kolik to máš? Zatím na 4. Nice, takže teď minimálně seš na tom stejně, ale dost pravděpodobně hůř. Takže s tím můžu zase začít vzdalovat. Pojď. Pěkná ta byla, ale ta byla stejně pěkná. Je na tom stejně, bohužel. Ale pořád jakoby platí to, co jsem řekl. Pořád to platí. Jo, dobře, platí, ale... Ale? Je tady furt nějaká šance pro mě. Platí se mi tady skipovat? Ne. Spíš ne. Okej. Tohle se zvláště postavená jamka. Stůj. Ne, dobře. Ty krásu, to bylo dobrý. Ale, jako by vlastně jsem mohl dát malou ránu a vyšlo by to úplně stejně. Kolik máš? Dobrý, na 4. Na 4 jsem tam. 4. Ty vogo. Honzo. Pořád, hele, všichni se držíme stejně. Všichni se držíme stejně. Tady tohle není fair vůbec. No to je absolutně fair právě. Co se děje tady? Je tady to prostě pošleš a doufáš? Ne. No jo, tady to pošleš a doufáš. Jo, takže tady to dáme všichni na 2. Dám to správně? Jo. Úplně přesně, já jsem tam zajel, jak... namydlený blesk, bráško. Hane, Olda už má 2. Ajajaj. Ale kámo, to bylo lak ve hře, podle mě, protože já jsem si na to kliknul a najednou toho. Mi to odstřelil. Nech pár. Toho, ty jsi normálně se uklik. A nebo do toho je Rady přitom naboural, že jo? No, zdaluju se. Já, proč zrovna já? No, mohl být ty? Tak protože ty seš takovej, že většinou jakoby děláš tady ty věci. Já jo. No. Já bych řekl, že to seš spíš ty teda. A v jakým vesmíru? Já tě znám. Kamo, já asi nechápu jakoby fyziku základní třídy. Oldo? No? Pěkně vy dva, no. Oldo, teď se mi naboural, jenom ti to chci říct a pokazal jsem šok. Doufám, že máš radost. Tak ty si zapnul, on sám zapne kolize. Protože to mám na 3! Já bych to měl, taky na 3, kdyby na mě někdo nenarazil. Jo. Hele, do mě taky předtím asi někdo narazil, já o tom nevím nic. Ty krás, tady to prostě jako takovýhle rozmíšky. Rozmíšky. Je. To je hustý, ta mapa je prostě několika patrová. Hele. No.
O, oh, skoro. Pojď. Ty kráso, na 4. Rady na 3. Ajajaj, Oldo, ajajaj, tady je vodní příkop, co? Ty kráso, kam jedeš? Já nevím. Co se to děje s tebou? Je lepší dát menší, no. Nebo takhle, kámo, ty ani nevíš, jak ses teď odrazil. Ani, ty nemáš nejmenší tušení. Kámo. Jo, na 7, no. No, nebo na 8, jako ještě bych neříkal hop, dokud jsi prostě nepřeskočil. To je pravda. Ale teď už tam přeskočil, to je v pořádku. Tím pádem já si držím své prvenství. 44, 47, Olda na posledním místě. Proč mě se to stává vždycky, takhle ve 3/4 mapy? Prostě, že... Do prčic. Yes, díky. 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 Jaký... Jsem byl já. Jsem to tím můžu říct super přesně. Doufám, že se ti stanou hezký věci. Na dva! Pojď! Je mu to fakt vyšlo na dva. A jsem zpátky! No, rady, můžu se ptat, co tady to bylo za mikrošťouch, já jsem ho viděl a všichni ho viděli v tomhle videu. Yeah! Jsem zpátky! On se nepříjemný to timeline, jako asi seš zpátky. Myslím, že seš minimálně zpátky před Radem. Jsem zpátky na svém místě, kde jsem byl předtím. Rady, jo, já uvažuji, jakým způsobem se snažíš timovat. Co? Cítíš v sobě nějaký vztek nebo naštvání aktuálně? Teď bych to taky cítil. Při tady tom, jak jsem to viděl, my to nevidíme synchronizovaný stejně, takže já to, dobrý. Hele, na desítku to je super. To je pecka. Drž prostě. Drž kámo, buď ticho. Ty už jsi přepnul do Tomášovýho módu, chápu to správně? Jo kámo, buď, nemluv na mě. Už jsi prostě jako slanej. Slanáč takovej. Tyjo, tak teďka. Ty kráso, hall in one, hoši. Hall in one. Ne. Hall in one. Kdyby jste se ptali, na kolik je hall in one, tak to je na jedna. Ty jsi tak prostě největší laker, no. Kámo. Největší. Jaký laker? To byl, kouknul jsem, čekáček, kámo. Podíval jsem čekáček. Se na úhel větru, čekáček. Podíval jsem se na úhel slunce, jo, na rozložení hvězd. A prostě jsem jel. Na jaký rozložení hvězd, prosím tě? No, na rozložení hvězd? Tak pojď. Tak to bylo o centimetr. Dobře, tak na dva, hoši, nevím na kolik vy. Jsem na dva. Na dva? Na dva, to je jasný. Člověk se toho nesmí bát. Podrase, ne. Já to mám na tři. A na čtyři. Na čtyři, to je tak krásný. Nebo jako, jo, mám to na tři. Mně se líbí, jak prostě jste si jistý, že vždycky to jako na tři. Ale nikdy nevíte, co se může stát. Jako, dělí nás sice 5 bodů, Oldo. To není nic, co by se jakoby nedalo... Nedalo zahrát, přesně. Ty krás, co to je? O, co se tady děje? Ty kráso, aha, oni některý nadnáší a některý jdou dolů. Dobře. Za kolik to máš ty, Honzo? Já tam ještě nejsem. Aha. Ale, kdyby se ptal, tak to mám na tři. A za kolik to máš ty? Taky. Ajajaj, taky na tři. Tam některý, jakoby ty vlny tě házely nahoru a něco padalo dolů, že jo? Já kdybych to dal o kousíček víc, tak to mám na hole jenom vám, si myslím. Ale to by, o tom můžeme jenom polemizovat. Tak já o tom bych 100% maximálně polemizoval, Oldo. What the fuck? Jo. Tady funguje nějaký na gravitace? Vidíš to? Jo, a nebo to je neviditelná textura. Tak pojď, tak na dva. Jednoduchá mapa, to nešlo dát na víc než dva v podstatě. To si děláš ten, já se zastavím před tím, ty vole. Jo, tak... Mám to na tři. Tak možná šlo. Možná to šlo dát na víc než dva. Kam? Hele, pořád je tady poslední jamka, kde se může rozhodnout všechno. Hele, tohle jsem chtěl dát odvetu potom, jo? Já jsem chtěl říct, že možná poprvé v téhle hře neskončím jakože poslední. Ale? Ale nevidím tady... Já tady nevidím jamku. Vidíte ji? Jo. Jo. Jo, jamka je celý vesmír, kámo. Přesně tak. Jamka je celý vesmír. Celý vesmír prostě je jamka. Tak pojď, Oldo, máš to na kolik? Kde to seš? Tady stačí jenom prostě pokračovat tam. No, teď kdyby stál o maličku větší, jak už tam seš. No. Vidíš tamhle tu maličkou vlajku? To je jamka, jo. Ona je fakt malá ta vlajka, takže nemusí být vidět. Ale je tam.
Je tam. Hoši, máš jen fíra golfu? Nebo jak jsi to nazval rady? Jo, dobře. Nedá se zjat. Prostě... Kolik, že jsi... Prosím, co... Hele, já bych chtěl říct, že tohle je první hra, kde jsem neskončil poslední. Takže... To je dobrá práce, Olvo. Moje ministranství je zpátky. Velmi dobrá práce. Odvetu, jenom rychlou. Já ti dám klidně odvetu, já nemám si problém. Připravil jsem si tady ještě jednu mapu, kterou si s váma moc rád dám. Je to easy lomeno medium mapa. Ale já se tady začínám trošku bát, protože kluci se tady proplítaj břichama. Cože? No, nevím, vypadá to dost zajímavě. A jak jako se proplítaj břichama? Já ti to pošlu, jo? Dobře. Tady se dějou věci, kámo, vedle, to ani nechceš vědět. Dobře. Ilegální. Já tady pokračuju zatím v tom golfu, já nevím, co děláte vy, ale... Já taky. Já pořád někam jedu, kámo. What the fuck, kde to... Taky seš někde daleko? Já jsem úplně vedle, ale jakože úplně. A seš někde u jamky, nebo ne? Hele, já taky furt někam jedu a teďka mě to někam střílí. Jo, jako teď už jsem asi u jamky. Počkej. A máš furt hole in one? Ne. Napět. To je podle nějaký randomizer. No, prostě jako uvidíš, kam tě to jakoby šoupne. A podle toho to dáš oldu troll někam úplně jinam, než jsem byl já. Okej, tam je dokonce nějaký boost. Jo, to tlačí. Jo. Okej. Ajajaj. No ona se možná stane taková nepříjemná věc, že se sekneš. Je, Oldo, tak tohle stále blbý. Tohle když ti stane, tak jsi skončil. Ne. Tak jsi prostě jako skončil, životně. A nemůžu skončil. Dát jako Erko? Ne, Erko tady bohužel není, můžeš dát takový forfeit. Můžeš normálně jako lívnout. Zkus vystřelit. Buď musíš vystřelit, anebo skončit, tam není... Takže mě to dá zase prostě 12 těch? No, 14. Je. Kámo, takhle se nezačíná hra nová. Takhle se jako nezačíná. Forfeit. A vypadalo to přitom dobře, že to jako zvládneš prostě. Kámo, teď já jsem měl jabku hnedka pod tím. Honzo, posílám ti tu fotku aspoň. Já se podívat, co se děje teda vedle. Hoši, my tady máme důležitou party golfu. Jo, já jenom, Oldo, můžeš dát forfeit, děkuju. Rady, jak se na tom bodově? 5? To jde. Myslím, že ti to jde celkem. Hele, tohle se mi neví. Hele, ta jamka začíná všechny stejně? No on to je randomizer totiž jamkovej. No, takže jako každý kolo může být prostě absolutně jiný, ale zároveň prostě jako stejný. Podle toho, kam vás to dá. O ničem jiným to není. Aha. Kam jsem získal boost a teďka jsem jel tak rychle. Já vypadám na stejný místě jako Olda, takže máme s Oldou stejný podmínky. Že jo? Že máme stejný podmínky. Jo, teďka jenom stejně. Okej. Teď jsi na tý stejný... Teď jsme na tý stejný... No tak teď se nám nesmí stát to, co se nám stalo předtím. Ne, Oldo! Kámo. Dobrý, já tam jsem. Já ne. Kámo, ty jsi dal malou. Ty prostě musíš dát větší. Já jsem dal největší. Ale nech toho. Na 4. Ale jsem zastavený. Na 4. Oldo. No dobrý, ty se zastavil. Ty to je v pohodě. Dobrý. No tak seš v klidu, na 4. Jako, Rady na 6, ty na 4, což znamená, že jsem ve vedení, potvrzuji zatím jakoby... Ale dobrý, Rady má 11, já mám 18, to jo, není to jo. Tak hrozný. Já bych chtěl zkusit i nějakou jinou jamku, ale já nevím, jak ten randomizer funguje, jestli tam je jakoby víc různých děr, nebo to je vždycky jako stejná. Jo, tak no ty máš 40 děr, do kterých jako, nebo 18. Tolik? Jo, tak ty jdu... Počkej, teď jdu možná... Já jsem teďka úplně někde, nevím kde. Já taky nevím, kde jsem. Ale to hrozně, hrozný mikropohyb. Jo, tak teď jdu jinam, teď jdu určitě jinam. Teď jsem u nějakýho mlýna větrnýho. Ha! Na 3. No, tak... Taky. Na 4. Easy. Ne. Aha, já jsem nemusel dávat tolik. Já jsem skočil zpátky na tu samou jamku. Podle mě tahle je dokončující, jakoby tohle je jamka taková dokončující. Ať tě to sekne, prosím. Dobrý, na 5, no. Tak na 5, nedá se nic dělat, jak se na tom vy... Rady. Jsou dny a nejsou dny, jako říkáš to prostě naprosto krásně. Ale vždycky to je o tom prostě chytit dobrou díru. Ten boost je šílený, kámo, já prostě vždycky tady jdu spadnu a ten boost je těch boostí, to je úplně...
Teď jdu podle mě na tu, kde jsem byl úplně poprvý. O můj bože, mi se dělá špatně. Jo, aha, ono tady to ještě taky randomizuje. Takže dost možná ne. Okej, jsem někde jinde teď. Já jsem teďka taky. Já mám tady na výběr, na tři různý díry. A nevím, která z nich je správná. Hole in one. Ty jsi dal hole in one? Mohl jsem dát hole in one. Já jsem levej. Ježiš. Dobrý. Tahle tady už bych to mohl skočit, co? Bych to dal na pět. Tak teď jsem zase Jo! Jo! Na pět. Dobrý. Dobrý, mohlo to být mnohem horší. Tohle to není za mě vůbec kámo, špatný. Kámo, mě to seklo. Tak kámo, to já to budu mít tak na Ty jsi to nastavil špatně. Jak jsem to nastavil špatně? Ty musíš alovat ten jumping, kámo. Ne, to je nastavený správně ta mapa. Není, čum. Co se mi stalo? Yeah. Co, jak to, že jsi ve vodě staklej? Já nevím, já nemůžu Full nic time? Dělat, jakoby. Full time? Mně to nejde, hoši. No tohle je trošku bug, jako. To se mi jakoby... Jako je mi to líto, ty jsi dal forfeit? To nic nejde dělat, tak je já jsem tady čekal minutu. Tak Olda v těžký jamce. Takže Olda dává taky to. No i když není, jako musí se trefit jenom do toho chytače. Ty jsi takovej lucky bastard, ty. Jaký lucky jsem bastard? Jsem tam. Seš, máš jsem jednu ránu a 30 vteřin, Oldo. Good luck. Pojď, ale teď aspoň... No, ale to dáš aspoň na 12, když nenarazíš do dřeva. Nedávej moc velkou. Yes, je tam! Ale tam šlo o to, že jsem potřeboval dohnat toho Radyho, víš co? No to jsi jakoby nedohnal, ale jakoby... Já jsem měl 14. Ale přijď se mohl. Přiblížil ses o dva prostě. No, takže mám 6 prostě teďka mínus. No jako něco tam je mínus, ale... Ale kam padám? Ok, tak tady jsem nebyl určitě. Nebo možná jo. Já vždycky říkám, že tady jsem nebyl, ale ono to je randomizer, takže se vždycky vzpomenu, že já taky někam říct, kde jsem. A voda padá. Ne, no tak. A svět se točí. Tak já jsem teď v háji. Tak já jsem teď úplně v háji, hoši. Já jsem vzal takovou jamku, kterou jsem rozhodně nechtěl. Jo, dobrý. Tak jsem se tam trefil, v klidu, jako bych nic neřekl. Okay. Já doufám, že chytneš nějakou jamku, kterou jsme chytli my, ty vole, se můžeš vrátit krásně zpátky. Ne. Jak to máš rady? Já? Ty kráso. Tak na tu vodu, dobrý, kámo. Oldo. To tě sekne. Dobrý. A teď rovnou do díry, pojď. Já tady vždycky se zastavím o tohle. Ale kdybys tam měl zrovna jakoby ten randomizer, který jsem měl já, tak bys to prolít. Je, to byla malá. To naštve. Takže jak vypadá skóre? Rady se ti vzdaluje. A my jsme se všichni skoro o 10. Ty kráso. Mě to tady absolutně nechce vypustit. Forfeit. Ne. Mě už to vypustilo. To já jenom... Na jeden. Jako, ne. Myslíš si, že tady jsou i jako lucky hole in ones, nebo? 100% ne. Ne, já jsem to přelít. Ne! Doprčit. Ne! Ty se zase zasek? Já jsem taky zase zasek. Jako fakt? Jak to lívnu? Hoši, zdržát escape a forfeit. Ty kráso, to by se podařilo to stejný. Ne, hele, zatím dobrá mapa. 26, 46, 55. Skvělá mapa. Hoši, ale já to nechápu, já jsem ani jednou se mi nestala tohle situace, co vám. No, protože jsi lucky, no. To není lucky, to je skill, ty máš, to... Ne, ty máš prostě nějaký, vole, štěstí prostě. Kámo, to je prostě skill-based mapa. Ty máš cheaty, kámo. Tohle je normálně... Randomizer je skill-based mapa? Tohle je skill-based mapa. Aha, okej. Okay. Ty krás, tak teď mě to narvalo absolutně. Tohle, tomuhle fakt nerozumím, jakoby. Dokud nedám hole in one, tak budu říkat, že to je skill-based. Okej. Okay. Jo, tady jsem teď byl. Hele, já jsem tady někde u nějakého toho jelena. Tady jsem teď byl. A pojď, Oldoj, pojď. Ne, zase Olda, ty vole, zase tady tak ty pojď. Dřeva. Tak pojď. No nic, no, na tři. Všichni jsme to dali na tři. Tohle tak to je hezký. Tohle hezká jáma. Jsme v půlce, já mám lehkej náskok, ale v téhle mapě to fakt nic neznamená. Honzo, nejsme v půlce. Jamek je 18 a jsme na sedmičce. No, jak jsme skoro v půlce. Dobré. Matematika nikdy prostě nebyla moje silná věc. No, silná stránka. Jo. Prostě.
Takže jako se omlouvám, ale... Já chci dát hole in one prostě, dopřejte mi to. Já to dám teďka podle mě, já to úplně cítím v kosti. Cítíš hole in one? Jo, cítím. Já cítím, že zase staknu někde. Pojď, pojď. Pojď na dva, pojď na dva, pojď, ne. Tak já jdu nějakou blbou mapu. Jsem dostal zase blokádu. Hoši, já fakt nevím prostě, kde tady nabíráte víc než prostě jako třeba pět. Jo, tady jsem byl, Oldo. Tady to jde dát na tři v klidu. Tam jsem byl teď minule. No, to je ono. Tak na čtyři, to nevadí, čtyři je pořád dobrý. Tak má rady. Tři. Ale hele, mě to třeba... Tak pojďte, hoši. Tak pojďte. Jáma číslo 8 za náma. Co říkáte zatím na skore, dobrý? Jste s tím spokojený s vaším skorem? Ne, jsem nebo? S tím spokojený. Máš 32? Nejseš? No, mám 32, tak kolik bych chtěl mít? Já nevím, třeba 78. Proč bych chtěl mít 78? Prostě nevím, jako... bych ti to přál. Ale já prostě chodím do jamky, já nevím, co děláte. Ale já taky jen prostě někdy se zapomenu a mám něco jiného na práci prostě. A někde jinde. Ale jak to děláte, že ztrácíte prostě cestu? Hele, je, většinou říkám, že cesta je cíl, jo, ale tady bohužel to ve více případech u mě žádný cíl nebyl. No to mi přijde škoda, ale. Já vím, ale hele, někdo musí trpět. Jako, ano, ano, něco takového podle řekl Ježíš, ale život je občas life. Kámo. To přesně říkal. Že jo? Tak. Taky říkal, říkal Ježíš. Život je to život je life. No, to říkal Ježíš, jo. Já si to myslím právě. No! Ne, zase to dřevo, já to tady prostě nedám, abych padnul rovnou do jamky, na pět. Hoši, já jsem spokojený, prostě. Já jsem ale... taky spokojený teďka. To, co chceš říct, Oldo? Nevím, já jsem to radši spolknul. Jako, chtěl jsi říct, že už jako doháníš Radyho, nebo? Jo, pak jsem se podíval na ty čísla a všimnul jsem si, že to prostě tak není. Tohle bychom měli jet prostě jako závod, že nejde o počet strouků, ale prostě kdo se tam dostane rychlejc. Protože bych to taky vyhrál samozřejmě. Ne, že bych chtěl jako nějakým způsobem mám jako flexit. Hele, tady je nějaký ten. Tady je voda, tady byl Rady. Jo, tak stouží. Já to napálím úplně nejvíc. Aha. OK, a? Na tři. Stůj. To na tři, to by šlo. Ne, to bylo moc. Jsem trošku přeflexil. Rady, na čtyři, dá se to. Ale, tohle Rady, jsme měli Rady, dávat vždycky Rady. Minutový limit. Je, yeah, Oldo. Rady, vrať se prosím a střel. Tak nic. Oldo. No. Poradím ti. Escape. No. Forfeit. Jo, už jsem to střel. Hej, ale jak to, že já jsem nedostal ani jednou ten vodní level, já bych se ho taky já chtěl nevím, zkusit. Já nevím, lucky. Já bych chtěl taky přál a třeba jak jako lucky? To je prostě skill based. Ne, teď tady je to jenom o štěstí. Tady není to vůbec o štěstí. Doslova, kámo, randomizer je to. Kámo, tohle je normálně skill based. Tohle je normálně skill based mapa. Tak jo. Oh já shit. Jsem, a teď jsem tady, kde, to, kde vás to zaseklo. Ne. Teď jsem víte, tady. Kde jsem já? Hoši, víte, kde ne. Jsem já? Ne. Hoši, víte, kde jsem já? Jo, dobrý. Chcete říct, kde jsem já? No. Pojď. Na tý super odpalovací rampě. No, tak já jsem úplně někdo jinde. Hele, já jsem teď byl tam, jak to vedlo nahoru, jak se tam všichni jakoby zastavili. A já jsem se tam nezastavil. V klidu, měl jsem z toho trochu strach. Jo! Se z toho dostal, tak vidíš. Jo. Na pohodu. Je to dobrý, 12. jamka, hoši. To zní jako fér. Totálně odpálilo. Já bych zase chtěl jít s někým z vás, jo, ale prostě neměl já jsem taky. Na vás štěstí. Ne, kam to jdu? Tak tady já jsem ještě zase, nebyl. Já jdu zase k těm kostkám. Ježiši. Tady jsem ještě nebyl. Yes! Dobře já. Dobrý. Yes, na dva? Je to rekord? Je to můj rekord? To je můj rekord. Na dva. To je můj rekord oficiálně. Pěkný. No, takže 12. jamka byla v klidu. 12. vypadala stejně jako všechny ostatní, ale Oldo, to bylo trochu moc, ne? Já jsem se šel podívat někam jinam. Na jinou jamku. To bylo trochu to moc. Trošku bych ubral plyn. Hele. Uf. Na 6. Ne, tak na 7. Uf. Na 7. Možná.
Jo. Jo, je to tam. Je to na 7. Jakoby, dáme takovou výzvu, dokončit to pod 100. To bych to musel dát všechno teďka na holin, nebo tu. Teď můžeš. Kdo ti brání? Já nevím. Já si myslím, že si bráním sám sobě. Já si bráním v úspěchu prostě. Je to tak, že si šlapeš po štěstí takzvaně. Jo. Hele, jak se říká, neštěstí ve hře, štěstí v lásce, ale... Tak. Ale nevím, no. A funguje to? Třeba dneska potkám nějakou holku prostě na baru. A prostě bude to láska pravá. Jo. Na první dobu. A prostě. Hele, na dva. Woo! Dobrý zapíram. Rekord. Tak nic, ne, na 3. Aj. Kurní. Na 4. Tak jo. Jamka číslo 13 je za náma. Jako mohl to dát podle mě ten týpek třeba na polovinu. No já určitě. Myslíš? Tak já si střílím i na do jiných jamek. Když jo, no tak to jo, to jo. Jako nemyslím si, že jich je 18 těch. Nebylo tam napsaný, jakoby. Hele, já jako se opakuju totiž na některých. Jo, počkej, ale hele, ono když takhle jedeš těma trubkama, tak se můžeš porozlít. Ne. Tak to se nestalo. To je ono, Já jsem zase tady. To je ono. Jsem na 3, na jamce číslo 14. Odliton se jednoduchý. No. Oba na pět. A jo, na pět. Oba dva. Já jsem to dal na 3 a to je... Hele, Rady, ty máš šanci to dát pod 100. Já! Ty máš šanci to dát. Na mě. A já mám 100. A věříš tomu, že to dáš pod 100, nebo spíš ne? Já tě ani neznám, kámo. Jak tě neznám? Ty už jsi solty jak Tomáš, prostě, když hraje tuhle hru. Já nejsem solty, já jsem úplně vyrovnaný. Fakt jo? Jo. A proto mluvíš takhle, jo? Kámo, já nevím, kdo se tady dosekal myš. Já nevím, o čem to mluvíš. Jo, nic takového se nestalo prostě. Ty jsi včera dosekal myš? Ne. Ne? Rozhodně ne. No, to byl někdo jiný. No já. Byl jsem to já, prej. Tak jo, hoši, já už jsem zase sem. Nevím, kde jste vy. Ale už, jak je možný, že prostě vám to vždycky tak strašně dlouho trvá, jako. Abych dal já dobrou si dávám ránu, na že? Čas, jak si říká. Jo, no, tak to jo. Ty kráso, no. Ale na 3, kamarád. Tady to by byla Radyho smrt, tady to časování. Tady by to dal třeba na 15 prostě. Když by byla taková možnost. A ono jako není teda, no, ale... Tak jo. Hol 15. Co se stalo, Honzo, že to dal na 4? Já nevím, prostě život se tak udál. Ovšet, já mám podle 3 minuty na kameře. Tak bude muset být rychlý, hoši. Bude muset být rychlý. Za 3 minuty se mi vypne kamera. To nestihnem. No tak to musíme stihnout. Kamo, já i když se odpalím, tak se tady furt točím dokola. Máme poslední 3 jamky. Minuta na jamku, maximálně. To stihnem, to jde. To jde. Prostě seš pod minutu forfeit. Minuta, okay, já tady mám vodu. Já tady mám vodu, takže... Kde jsem? Tady. Hop. Já jsem ve vodě. Dobrý. Hoši, já to mám na 14, takže v pohodě. Dobrý, jsem tam. Já taky. Fakt? No. Krása. Další jamka. 2 minuty nám zbývají. Musíme prostě to dojet, dokud mi nevypne kamera. Let's go. Jako, takhle. Já už nejsem podle mě jako v bodě, kdybych reálně mohl prohrát, i když bych dal forfeit na všech jamkách. Tak to zkus. Ne, to... Tady, já jsem se tady a proč to neuděláš? Proč vždycky bojíš dát forfeit prostě? Hele, já jsem se vyšlo by to podle mě, to už bys nevyhrál, to nejde. No tak dej forfeit, ne? Proč? Maria, ty jsi takový srát. Kolik máš... Tak víš co, já ti udělám radost, já na poslední dám forfeit. Kolik máš času na kameře? Tak dej na obou, ne? Forfeit. Já jen, že jsem furt nahoře. 2 minuty. A kolik máme jamek? Ne, já jsem na nějakém špatném místě. Dobrý. Nejsem na tom úplně dobře. Hele, takhle, jakoby já dodržím svůj slib, takže pokud to nedám do 10 vteřin, tak dávám forfeit, jo? 8, 6, 5, jsem tam. Sice na 5, ale jsem tam. A Olda?
Ajajaj. Jsem tam. Ty kráso. Zbývá mi na kameře 1 minuta, tak tohle to musí být ten nejrychlejší jamka na světě. Tak forfeit. A já se s váma rovnou rozloučím. Díky moc, že jste koukali na tohle video. Počkej, já si jí dám. Vidíme se zase příště, protože možná se neuvidíme. Jakoby vy neuvidíte mě, ale když tak prostě si můžete myslet, že tady tu jamku za mě dělala rady, nebo to asi nevadilo. Protože to už nebude jamka, která ovlivní jakoby veškerý hraní. A zrovna mě to tady teď jakoby točí jak v mixéru, takže se tam nemůžu dostat. Ne! Ne! Já to nestihnu! Mě to dá! Co budem, že to nestihnu? Dělej! Šup! Stop! Já to mám! Na dva! Ne, zase ne. Dělej! Na dva! Jsem tam, OK, kamera mi nesíla se mi prout, už to bliká, jo. Díky moc, mějte se krásně a zase čau. Někdy. Ahoj. Velitel golfu se s vámi loučí, čus. We'll be right back.